svaté. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Drahý otče arcibiskupe, já bych vás rád chtěl přivítat na tomto místě jako místní děkan. Chtěl bych vás přivítat jménem místního pastýře, biskupa Pavla Konzbula, jménem všech kněží našeho slavkovského děkanství, jménem otce Pavla, protože on je také důležitým členem našeho děkanství, ale myslím, že úplně jménem všech, kteří jsme tady přítomní. Je to pro nás veliká čest a velice si to vážíme, že zástupce svatotce je zde mezi námi. Stejným díkem se obracím na pana opata Rudolfa Kosíka, který také je zde mezi námi. A měl bych takové jedno osobní přání, aby tato slavnost nebyla jenom další slavností, která se zapíše do dějí této obce širokého okolí, ale aby to pro nás byla nová inspirace, jak znovu prohloubit svou úctu ke svatému otci Lvu 14., protože vy jste jeho zástupce. A chtěli bychom znovu a znovu se za něj modlit. Takže ještě jednou vítejte. Vážený otče arcibiskupe, s velikou radostí a pokorou vás vítám jménem celé naší obce i všech občanů. Je pro nás mimořádnou událostí a velikou ctí, že jste zavítal právě k nám a že se společně můžeme setkat při této slavnostní bohoslužbě. Vaše přítomnost v naší farnosti chápeme nejen jako osobní projev blízkosti, ale i jako viditelné znamení spojení s celou církví i se svatým Otcem. Děkujeme vám, že nám přinášíte jeho požehnání a povzbuzení do života víry. Naše obec si váží své historie i křesťanských tradic, které nás po generace formují a spojují. Přestože se časy mění, hodnoty, na nichž stojíme, zůstávají pevné. Víra, naděje, láska a vzájemná úcta. Vaše návštěva je pro nás povzbuzení, abychom na těchto hodnotách stavěli a žili i v dnešní době. Přeji vám, abyste se u nás cítil vítán a aby dnešní den zůstal v paměti nás všech jako radostná chvíle, která posílila naši víru, společenství i vědomí, že jsme součástí velké rodiny církve. Vítejte mezi námi. Děkuji. Děkuji moc. Děkuji za překvapení, pane starost. Protože je první, že viděl jsem, starost je taky ministrant. Ano, je dobrý, jako všechna. Ano, děkuji moc, děkuji. Ano. Drazí otče Pátr, drazí pane dekan, i moje bratře, otče Pavle, drazí otcové, vzácní hosté, moji bratři a sestry v Kristu. Jak vidíte, já jsem rád, velmi rád, že jsem tady s vámi. Cítím se dobrý, cítím se taky jako doma. Když slyšeli jsme, pane starost říká, víra, naděje, láska,
zájem má zájem. Tak já říkám, to je jako teologie. Děkuji moc, pane starosto, a děkuji moc také, pane otče Pavle, za pozvání. Děkuji. A vy všichni přeji vám požehnání Boží. Bůh je tady s vámi, já vidím. Dříve než uslyšíme Boží slova, budeme slavit Eucharistii, litujme svědčí. Vyznávám se. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám hříchy a dověž nás do života věčného. Otevři nám bohaté poklady své milosti a na přimluvu Matky svého Syna, jejímž narozením se otevřela cesta k naší spáse. Uveď celý svět na cestu pokoje. Prosíme o to skrze tvého Syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého
žije a králuje po všechny věky věků. Město Izrael přinesl zákon přes shromážděné muže i ženy a všechny byli schopni rozumět. Bylo to prvního dne 7. měsíce. Četl zněl na prostranství přechodní bránou, od svítání do poledne před muži a ženami a především, kdo byli schopni rozumět. Všichni poslouchali knihu zákona s napětím. Ezráš, znalec písma, stál na dřevěném výstupku, který pro ten účel zhotovil. Otevřel knihu před očima všeho lidu, stál totiž výše než všichni lidé, a když ji otevřel, všechen lid povstal. Ezráš velebil Hospodina, velikého Boha, a všechen lid odpověděl se zdviženýma rukama: Amen, amen. Vrhli se na kolena a klaněli se Hospodinu až k zemi. Četl se v knize Božího zákona, překládali a vykládali ho, a tak pochopili, co se četlo. Místodržitel Nehemiáš a znalec písma a kněz Ezráš, kteří poučovali lid, řekli všemu lidu: Dnešní den je zasvěcen Hospodinu, vašemu Bohu, nebuďte smutní a neplačte. Všechen lid totiž plakal, když slyšeli slova zákona. Ezráš jim řekl: Jděte, jeste tučná jídla a pijte sladké nápoje a posílejte výslužky těm, kteří si nemohli nic připravit, neboť tento den je zasvěcen našemu Pánu. Nebuďte zarmouceni, neboť radost Hospodina je vaše síla. Slyšeli jsme slovo Boží.
Ježíšovi rodiče putovali každý rok do Jeruzaléma na velikonoční svátky. Když mu bylo 12 let, vydali se tam na svátky jako obvykle. A když ukončili sváteční dny a vraceli se domů, zůstal chlapec Ježíš v Jeruzalémě a jeho rodiče to nespozorovali. Domnění, že je ve skupině poutníků, ušli den cesty. Teprve potom ho hledali mezi příbuznými a známými. Když ho nenašli, vrátili se do Jeruzaléma a hledali ho. Po 3 dnech ho našli v chrámě, jak sedí uprostřed učitelů, poslouchá je, dává jim otázky. Všichni, kdo ho slyšeli, žasli nad jeho chápavostí, nad jeho odpověďmi. Když ho rodiče uviděli, celý se zarazili, jeho matka mu řekla: Dítě, proč si nám to udělal? Ale tvůj otec i já jsme tě z bolestí hledali. Odpověděli jim: Proč jste mě hledali? Neviděli jste, že já musím být v tom, co je mého otce? Ale oni nepochopili, co jim tím chtěl říci. Potom se s nimi vydal na sváteční cestu, šel do Nazareta a poslouchal je. Jeho matka to všechno obávala ve svém srdci. Ježíš pak prospíval moudrostí, věkem a oblibou u Boha i u lidí. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Drahý Otče, Pán, drazí otcové, vzácný host, vážený pane starosto, drazí bratři a sestry v Kristu. Dnes předbíháme svátek narození Panny Marie a naše zamýšlení se soustředí na první čtení z knihy Nehemiáš a na evangelium podle Lukáše, na nalezení Ježíše v chrámu v Jeruzalému a na Marijní obávy. A tak začínám s otázkou. Jak cítíte? Já se tam mamince, jak nevidíte děti a hledáte děti, jak cítíte. U nás jednou tatínek začíná: Tadeáše! Já bych jsem tam, ale Tadeáše, kdy jste? Bylo nervózní, protože já myslel, že byl jsem na silnici. Tak víme, jak cítí naši maminka nebo tatínek, když nejsme tu. To bylo také s Ježíšem. Tak z důvodu nedostatku času se nebudeme zabývat biblickou analýzou důvodu, proč to byla Marie, kdo šel do chrámu pro Ježíše a ne Josef. Nebudeme se ptát, kde Ježíš 3 dny spal. Co je to? Ježíš uznává, že má domov v Nazaretu. Navíc uznává, že chrám je domovem jeho otce a že tam má splnit své poslání
Josef a Marie cítili potřebu vychovávat svého syna a jasným a pevným cílem, si pocitem závazku a odpovědnosti. Proto, když se ztratil, věnoval čas jeho hledání. Jak uděláme taky každý den, když děti nejsou doma. Zamysleme se nad identitou Marie jako matky, která dbá na výchovu svého syna, a přemýšlejme o roli rodičů v domácnosti. Zdůrazňujeme duchovní odpovědnost rodičů na formování života svých dětí prostřednictvím většího zapojení do jejich výchovy, zejména do výchovy k víře. A dnes myslíme o víře, naději, lásce. Socha Marie, kterou dnes žehnáme, nám připomíná přítomnost Matky Boží v našem životě. Nyní přejdeme k zamyslení nad čtením. Nejprve čtení z knihy Nehemiáš překládá Esdras, zástup Boží zákon, a ukazuje tak na společný závazek k duchovní výchově. Zde vidíme význam katekézy. Dále v Evangeliu zůstává 12letý Ježíš poklán a ohromuje učitele svým chápáním. Jeho rodiče ho úzkostlivě hledají a on odpovídá. Neviděli jste, že musím být v domě svého otce? A pasáž končí takto. A Ježíš se s nimi vrátil domů. Byl jim poslušný a vyrůstal v moudrosti, věku a milosti před Bohem i lidmi. Dnesní čtení klade důraz na náboženskou výchovu, která je často opomíjen. Připomíná nám, že rodiče jsou prvními a trvalými učiteli. Jak já mám skutečnost. A díky mojí tatíně a také mamině. První věci, které se učíme od svých rodičů, jsou základy, které nás provázejí životem. Chrám a domov jsou zásadními místy lidské a duchovní výchovy. V Evangeliu vidíme, že když byl Ježíš nalezen v chrámu, byl zabrán do studia písma. Do chrámu nepřišel náhodou, ale proto, že ho tam přivedli jeho rodiče. Pokud své děti neberete do kostela, já říkám ještě jednou, pokud své děti neberete s vámi do kostela, nepřijdou tam sami. A díky, že jsi tady, já vidím, že tady máme nějakou děti. Je dobré. I knize proroka Nehemiáše Esdras zapojil lid do veřejného čtení písma. Marie a Josef každoročně brali Ježíše na pouť do Jeruzaléma. Dali mu dobrý příklad,
a jak Kristus tento příklad nasledoval a později, když ve věku 30 let zahájil své poslání. Jeho rodiče si našli čas, aby ho učili věře, i když byl synem Božím. Rodiče musí vytvářet dynamické okamžiky a být přítomný v různých momentech duchovního poznávání. Při každodenní modlitbě, říkám každodenní modlitbě, při čtení Bible, při rozhovorech o víře. Dobří rodiče by měli vědět, že jejich děti rostou fyzicky i duchovně a proto by měli vědět, jak se přizpůsobit jejich otázkám a najít vhodné odpovědi. Postupně, jak děti rostou, je třeba tomu uzpůsobovat i očekávání rodičů. Rodiče by také měli pěstovat určitou duchovní zvědavost, i když je to pro ně náročné. Ano, mnohokrát je náročné, protože nemám každý odpověď, ale musíme tam. Přítomnost je to. Měli by být přítomní v jejich životě, i když je těžké poslouchat jejich podivné argumenty. Podporujte zkoumání a neodpovídejte na všechny otázky vašich dětí. Raději jim dávejte otevřené otázky a nechte je, aby na odpovědi přišli sami. Skutečná výchova k víře je vyvážená a celistá. Je intelektuální, fyzická, duchovní a sociální. Zahrnuje celou osobu. Marie nám byla skvělým příkladem. Rád bych využil této příležitosti, abych poděkoval všem rodičům, kteří jsou zde přítomní, vy všichni, a povzbudil vás, abyste své děti v neděli brali do kostela, i když je zdráhají jít s vámi. Dělejte, co je ve vašich silách, a Bůh vám všem žehne. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Věrou, při mluvu Panny Marie se obraťme k dobrému Bohu a prosme, Pane, smiluj se. Pane, prosme za pokoj všech našich sester a bratří pokřtěných v Kristu. Pane, smiluj se. Prosme za mír a bezpečí všech národů na celé zemi. Pane, smiluj se. Prosme za manžele, kteří nemohou mít vlastní děti. Pane, smiluj se. Prosme za ty, kdo jsou ponižováni pro svou slabost nebo nemoc. Pane, smiluj se. Prosme za naše zemřelé předky hluboko do minulosti. Pane, smiluj se. Pane, náš Bože, doufáme ve tvé milosrdenství a věříme, že se zastaneš těch, za které jsme prosili. Tobě buď chvála na věky věků. Amen.
svým narozením nezmenšil, ale pozvětšil neporušenost své panenské matky. Dej, ať nám jeho účast na našem životě pomáhá. Zbaví se to, co je v nás hříchem porušeno. Aby se ti zalíbila naše účast na jeho oběti. Neboť on sebou žije a králuje na věky věku. Abychom ti vždycky vzdávali díky. Abychom tě chválili a oslavovali. Abychom ti děkovali zvláště dnes, kdy slavíme její narození. Nebož na ní spočinula tvá moc a ona z Ducha Svatého počala tvého jednorozeného syna. Její slavné, neporušené panenství dalo světu věčné světlo našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho anděle chválí tvé jméno. Před tvou mocí padají na tvář nebeské zástupy. Nebesa vyznávají tvou slávu. A svatí serafové ti společně zpívají píseň. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu. Pokorně tě vyznáváme a voláme.
tuto oběť živou a svatou. Shlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a pohodničkou Marii, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Aloisem a se svatým Havlem, s našimi svatými apoštoly Cyrilem a Metodějem a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev, putující po této zemi. Upevni ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Lva, našeho biskupa Pavla, zde přítomného arcibiskupa, biskupský sbor, kněžstvo a všechny vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a sluj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přijďte království naše zemřelé bratry a sestry, i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvé přátelství. Spali naši, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva. Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Pomodleme se, jak nás Pán Ježíš naučí.
Děkujeme ti za pokrok, který je pro nás přílišné věčné radosti. A prosíme tě, veď nás svou milostí a stále chodíme v tvém světě, provázení přimluvou Panny Marie, zažádající jitčenky ohlašující den spásy. Skrze Krista našeho Pána. Děkujeme za mši svatou a jdeme teď před kostel Panny Marii. Nejenom pokračování, ale poděkování za to dílo, které tady, jak doufáme, s námi zůstane, protože Maria s námi zůstává. Můžeme pomalečku jít ven, všichni, a jdeme k soše. Služebnice Panna Maria, ti je velebila svým chvalospěvem za věci, které jsi jí učinil. Budou jí chválit všechna pokolení. I my se připojujeme k této chvále. Dej, ať výrazem naší úcty a lásky k ní je i tato socha. Prosíme tě, požehnej ji. Ať nám připomíná, že Matka Boží Panna Maria je i naší matkou a pomáhá nám na cestě k tobě, skrze Krista našeho Pána. Amen. Můžete. Pana Smetanu, pana Molice a pana Mírka. Kde jsou ti tři? Ať přijdou. Co s váma teda? Tak jste to stavěl nebo ne?
Ten druhý je tam, ten tam stojí na chodníku, pojďte. A ještě toho pana Mírka, jestli ho tady vidíte. Děkujeme. Tady, jak to nazvat, takovou punšochu, nebo jak karinála. A ještě a tady je taky se znakem Panny Marie. Buďte tak hodní, třeba ještě můžeme pokračovat. Poprosíme otce arcibiskupa o závěrečné požehnání. I Duch Svatý. Amen. Zůstaňte ve jménu Páně. Však jsme pozváni na farmu. Já sice jsem zapomnětlivý, ale ne zas tak moc. Ah,